Co? Dobré ráno, Eddie. A co děláš, Scotty? Připravuju se na náš vrcholový výstup. Cože? Stávej, za chvíli vyrážíš. Počkej, myslím, že se vracíme do základního tábora, Scotty. Zbláznil ses, Eddie? Nemrznu tady 3 týdny na to, abych to vzdal teď těsně před vrcholem. Ale v takové počasí to ještě nikdo nedokázal. Ten vítr má tak 100 km v hodině. Určitě se blíží sněhová bouře, Scotty. Vracíme se zpátky. Slyšíš, Eddie? To je výzva. Co jsi čekal? Výlet na Sněžku? Eddie, tady jsme v 8000. To nedá, já to nezvládnu, fakt, Scotty. Co Hillary? Kukučka, Messner. Ti borci si jenom takhle vyběhli ve vlněném svetru. A my tady máme veškerý komfort, kdy ten stan je skoro vyhřívaný. Já vím, Scotty, ale já už prostě fyzicky nemůžu. Já jsem úplně odvařený, odpískaný, fakt. Dobře, kamaráde, střelím ti adrenalin. Cože? Lehni. Počkám. Tak jo. Pojď za Hillaryho. Tak dobře, za Messnera. Za Kukučku! Tak jo. Tak pojď. Ale piči, ten severák, co? A můžeme už přestat třást s tím stanem. Jo. Díky, chlapi, byli jste super. No, vezmete si ho. Jo, vezmeme, jasně. Akorát budeme muset ještě chvilku šetřit, no. Já si dneska vezmu jenom ty baterky do čelovky. Smrt je blízko, Scotte. Natahuje po mně svou studenou ruku. Ede, než zemřeme na stěně. Na stěně? Jako hrdinové musíme to zásadní sdělení říct světu. Musíme po sobě zanechat odkaz. A tak se přihlaš k odběru. Aby naše oběť měla smysl. Smysl. Chápeš? Chápeš.